Krásné dobré ráno, milí přátelé. Já vás vítám u svého prvního cestovatelského videa, tentokrát z Lipna. Je začátek března, možná to tak podle toho sluníčka nevypadá, ale opravdu začátek března a my jsme se ještě rozhodli, že se vydáme na Lipno, kam velice často jezdíme. Za poslední rok jsme tady byli už 3x a že si zkusíme ještě zaližovat. Počasí takhle nádherně vyšlo, já už jsem skoro jako lyžařsky vyšňořen, ještě se trošku dozdobím a půjdu na to. Ale ještě předtím, než vám v tom videu ukážu, co všechno můžete na Lipně v zimě zažít za dobrodružství, atrakce, co všechno, nebo kam všude jít, kam se vydat, tak vás poprosím o like tohohle videa. Ne, že bych nějak zásadně chtěl ukojit svoje ego. Jde mi o to, abychom vyhověli algoritmům YouTube a toto video se dostalo k co nejvíce lidem. Moc vám děkuju a pojďme na to. Tak jak jsem řekl, já se jdu pro helmu, pro lyže, pro rukavice a jdeme na to. Ale ještě předtím vám chci ukázat, kde bydlíme. Je to hotel Element a je na velmi strategickém místě. Vybrali jsme si ho proto, že je nejenom nový, krásný a že nám vyhovuje, ale podívejte, co všechno hned v blízkosti hotelu Element najdete. To si postupně konkrétněji představíme, ale teď jenom tak zběžně. Tohle je cukrárna Povidloň. To je záležitost, kterou nemůžete minout a doporučuji si tam zajít. My tam vždycky chodíme odpoledne na nějakou kávičku, nějakou dobrutku. Opravdu tam mají úžasné věci, doporučuji. Povidloň, místní specialitu. Jo? Hned vedle hotelu, který jsme právě prošli, je takovýhle sportovní obchod, kde pokud vám cokoliv chybí, tak můžete hned doplnit. A taky půjčovna zimního vybavení, snowboardu, lyží, sáněk, bobu a tak dále. Pokud vám chybí něco i pro děti, máte možnost si to zapůjčit. Tady hned vedle je supermarket. Odpoledne tady si můžete dát kafíčko. A hned naproti je info, jo? Lipno info, kde samozřejmě získáte informace, ale hlavně tam zakoupíte Lipno card, bez které je tady takový horší život, protože na Lipno card nahráváte přes webové stránky veškeré své vstupenky, skipasy, můžete jít do stezky v korunách stromů, do akvaparku, do hopsária, protože na tu kartu nahráváte všechny ty vstupy. No a tady je restaurace Stodola, kde trávíme obědy, někdy večeře, mají tam úžasného řezníka, domácí maso a strašné dobroty. No, já myslím, že to je z toho našeho náměstíčka tady u hotelu Element všechno. Já si jdu pro lyže a ukážu vám, jak dlouho trvá cesta z hotelu na sjezdovku. Tak já vyrážím, jsem u hotelu Element, lyže mám, helmu mám, mundu mám, všechno mám. Tak jdeme na to, jen abyste viděli, jak dlouho to trvá, než od hotelu dojdu k lanovce, která, jak už vidím, tak jede. Takže dneska výjimečně nebudu první, vždycky jsem takový blázen, že tam chci být první na ten první Manchester, protože to mám moc rád. Klidně neližuju celý den, ližuju prostě tak, jak se mi chce, ale mám to rád, když jsem tam jako první. Podmínky ideální, možná uslyšíte, že pode mnou křupe sníh. Já už jsem tady, ano, za těch pár vteřin jsem se dostal až sem a i když všude kolem sníh není, tak tady sjezdovky jsou báječně udržovaný, je nějakých pár stupňů pod nulou a já už se moc těším, jdeme na to. No a já si jedu. Vyjel jsem ze spodu a zrovna míjím tady ten fun park, který je specializovaný pro děti. Každý den se tu prohání a učí na lyžích a na snowboardech malé děti. Viděl jsem tady z místa, které je nad mořem nějakých 778 metrů, tuším, a dojedu na vrcholek, který je v 900 metrech. Tak, já jsem tady, jsem na vrcholu, koukám, tam je trošku vidět stezka korunami stromů. Jsem nahoře, jsem v těch 900 metrech, ježiš, to je krásně, to je nádhera. Mám teď několik možností. Tady je hned další čtyřsedačka, je tam černá lanovka, nebo se můžu vydat podél té sjezdovky, podél které jsme teď vystoupali, anebo jet tímto směrem, kde jsou další asi 3 sjezdovky, myslím, že 2 modré, 1 červená. Tam já se teď vydám, že tam to mám rád a tam mě čekají další 2 sedačky.
To bude krása. Je to neuvěřitelné, ale i na Lipně mají svého Yetiho. Ano, je to tahle restaurace uprostřed vlastně sjezdovky, občerstvení restaurace, chcete-li u Yetiho, prostě místo, kam se můžete zastavit, stejně jako já, když potřebujete doplnit síly nebo dát si nějaký čaj, nebo něco dobrého na oběd, protože tady mají výběr ze 2 polívek a 10 hlavních jídel. Já si dávám zatím jenom čajíček, protože je nějak po 10. hodině dopoledne, takže ještě ten hlad úplně není, takže já jdu na čaj. Ježišmarja. Tak jsem to sjel, zvládl jsem to. Jsem tady, stezka korunami stromů a její tobogán. Samozřejmě trošku kecám, nesjel jsem to, ale začínám tady své video. Nejdu nahoru ze 2 důvodů, protože ten první je klasický, mám lyžáky. Ten druhý, jdu se střídat s Péťou, která teďka půjde lyžovat a já půjdu hlídat Náťu. Takže stezka korunami stromu. Otevřeno mají denně, a když říkám denně, tak s tím tak jim skutečně myslím denně, to znamená kromě štědrého dnu, každý den, samozřejmě podle sezóny vždycky je to trošku jinak. Leden, únor, březen je to do 16 hodin, duben, květen do 18 a potom o prázdninách v létě až do 19 hodin. A každý léto se tady pořádají každé úterý koncerty nahoře až v té 40-metrové výšce. Každé úterý koncerty a stezka je otevřená až do, tuším, 21 nebo 22 hodin. Co, jak se těšíš? Počkej. Strašně. Krásný den, krásný počásko. Jsem nadšená úplně. Ty? Už mi to tam rozjezdil? Už jsem to tam rozjezdil. Náťa usnul. Náťa usnul, já se vystřídal s Péťou, teď hlídám, ona šla konečně lyžovat. A já mám teď čas něco vám říct o hotelu, ve kterém bydlíme, o hotelu Element, který byl otevřený poměrně nedávno, bylo to na začátku léta roku 2021, takže je to čerstvá, vyvoněná záležitost. Je v něm 96 pokojů, společně s pokoji, které jsou tady nad restaurací Stodola, kam se chodí na snídaní a který patří k tomu hotelu. Takže 96 pokojů pro 300 osob, 59 z těch pokojů je plně klimatizovaných, je tady 140 parkovacích míst a ten hotel je kongresový, to znamená samozřejmě vhodný i pro firmy, pro firemní ubytování. Ten kongres může pojmout až 500 lidí a ten prostor, tuším, je to kolem 500 metrů čtverečních, se dá různě variabilně upravovat samozřejmě pomocí těch mobilních stěn, takže můžete mít od malého salonku až opravdu pro divadlo, které pojme těch 500 lidí. Sice jsem řekl, že ten hotel je kongresový, ale nenechte se milit, on je poměrně child friendly. Jsme tady s malým Náťou a je tady vyžití opravdu pro malé děti bohaté. Je tady animační program, který funguje několik hodin denně od odpoledních hodin až do nějaké snad 22. hodiny. Jo. Vždycky nějaké malování na obličeji, soutěže, dětská diskotéka. Jsou tady vždycky dvě animátorky, které se starají o ty děti, starají se moc hezky.
a profesionálně. No a po dětské diskotéce se děti krásně usadí, dostanou popcorn, spustí se plátno v kongresovém centru a je promítání vždycky nějaké pohádky, kterou si děti vyberou. Hned naproti našemu hotelu je infocentrum. Infocentrum, kde se samozřejmě můžete dozvědět důležité informace o Lipně, ale taky tam jde o tuto Lipnokart, kteráž to je kartička, kterou tady dostanete za vratnou 100-korunovou zálohu. No a co s ní všechno jde udělat? Půjdete mi pomoct trošku? Dobrý den. Dobrý den. Takže máme Lipnokart. Přihlásíme se na stránky lipno.cz. Lipnokart.cz. Mm-hmm. Tam si pomocí svojí e-mailové adresy uděláte registraci. Pomocí čísla si kartičku přiřadíte k vašemu účtu. A potom, když budete chtít využívat jakékoliv slevy, třeba na aquapark, obsárium, motýlí dům, stezku, korunami stromů, království lesa, je tam i 10% sleva na skipasy, takže potom už jenom přímo s kartičkou přijdete na provoz, tam kartičku předložíte a akceptují vám slevu. Jasně, takže bez té karty je to takové složitější tady. Ušetříme si něco, to je výborný. Takže pak stačí, buď si můžete přímo na stránkách třeba Skipas zakoupit, ale když jste registrovaní, tak máte slevu. Jo? Tady je vidět, že bez registrace ten denní dospělý stojí 1090, teda s registrací, a bez 1190. Takže Lipnokart určitě doporučuji. Děkuju. Naschledanou. Tak, nedalo nám to a když nám takhle krásně přeje počasí, tak i my jsme se vydali na stezku korunami stromů, protože tohle nezažít při tak nádherném počasí by byl hřích. Tak podívejte se, jak to tady vypadá. Dozvěděli jsme se spoustu zajímavých věcí, protože stezku lemují takové otázky kvízový, které si v průběhu toho, než sem vystoupáte, můžete zodpovědět. Já vám ukážu, jak to funguje. Namátkou jedna z otázek byla, kolik bylo použito vrutů na stezku. Dávám 3 vteřiny na to, abyste si to promysleli. Já jsem se rozhodně netrefil, byl to asi 1 milion. 1 milion vrutů se použilo na výstavbu téhle stezky. Samozřejmě ten výhled je boží. Za námi Lipno. Je to tady nádherný a další taková milá informace je, že stezka má narozeniny, slaví 10 let, tak všechno nejlepší. Úplně nevím, jestli je patrné z toho, co vidíte kolem mě, že je večer. Respektive já jdu vyzkoušet večerní lyžování, jsme tady poslední večer. A tím, že je vlastně březen, tak ještě není úplná tma. Takže slunečko už sice zapadlo, ale pořád je ještě světlo, sjezdovka je připravená a já se moc těším, že snad po několika letech si užiju večerní lyžování.
Tak, večerko jsem přežil. Musím říct, že to byla nádhera. Vůbec jsem nevěřil, když jsem odpoledne viděl ten sníh, jak vypadal, protože krásně svítilo sluníčko, bylo teplo. Tak jsem nevěřil, že to takhle večer bude, ale fakt zase přituhlo. Mrzlo, nebo teď samozřejmě mrzne. Takže to ježdění bylo fakt nádherný. Trošku má zmrzlou pusu, tak se mi špatně povídá, ale musím říct, že tady ta vlastně nejdelší, tuším, že 1400 metrů dlouhá sjezdovka na to večerko, to je prostě bájo. Teď jdu rozmrznout, jdu do stodoly a dám si chrupáka, myslím, že se tak jmenuje. Dám si něco dobrého a půjdu spinkat. Tak ještě vám chci říct něco o té restauraci, kam chodíme každý den, o restauraci Stodola, která vlastně patří k hotelu, kam chodíme i na snídaně. Tady pan šéf, kuchař, se kterým se minule seznámil, pracoval v nějakých michelinských restauracích. Mají tady báječný opravdu jídla, takový jako nevšední, ne takový, na které narazíte úplně všude. A mají taky svého vlastního řezníka, který opravdu pečlivě vybírá maso z domácího chovu, z farmy, dokonce je tady někde jako je staří a takhle, takže ty věci jsou neuvěřitelné. Já už tady pošilhávám a strašně mi tečou sliny, protože jsem si dal, a to musím teda přečíst, kde to je tady? Ano, šumavský chrupák od našeho řezníka, medová hořčice, jablečný křen, domácí kváskový chléb. Já jdu na to. Dobrou chuť. Všechno jednou končí, že? No je to hrůza. No, teda dnes zrovna nemáme úplně tak dobrý pocit, že je tak krásné počasí. Opravdu senzačně nám to vyšlo, že zrovna když člověk odjíždí, tak je takhle nádherně. No a my chceme poděkovat celé té úžasné čtyřkombinaci. Tady hotelu Element, vedle Povidloni, cukrárna Povidloň, restaurace Stodola a samozřejmě Ski areál Lipno. Byl to krásný pobyt, všechno nám vyšlo. Co ty jako z pohledu maminky? Tak my jsme si to tady s Natánkem úplně nádherně užili. Sice ještě pro něho není ta lyžařská školička, že? To ještě malej, no. Ano, a která je tady za rohem, tak to je perfektní. Ale v hotelu jsme si užili mini diskotéku, protože tady mají animační program pro děti, což je perfektní. A je od 3 hodin, pro děti od 4 let. Celodenní vlastně, až do nějaké 10. večer. Pak se holky rozdělí, vlastně jsou tady dvě animátorky, jedna je ve Stodole, takže se i rodiče můžou v klidu najíst, udělat si romantickou večeři, pokecat si. Jo, to je pravda, ale jsou dva animační koutky vlastně. Ano, ano. A ten druhý koutek je v hotelu Element, kde je i film, mini diskotéka. No a Naťo, ještě jsme byli v koutku, viď? A ten jsme si taky krásně užili.